Ahoj, tak vás vítám u dalšího houbařského videa. Tentokrát to bude ze sezóny 2021, kdy vlastně jsem ještě měl v zásobě nějaký záběry, který si myslím, že by byl ještě, jak se říká, koukatelný a určitě si myslím, že by vás mohli zajímat. Takže vlastně ještě budou nějaký záběry takhle ze sezóny. Bude to jak ze sídliště, tak vlastně i z těch okolních lesíků, kam jsem různě chodíval. I tady možná z tohoto lesíka něco bude, takže doufám, že se vám toto video bude líbit. No a samozřejmě se budu podívat ještě tady okolo, jestli něco tady nebude růst a když tady něco bude, tak samozřejmě s tou udělám i další video, takhle vlastně, co budou vlastně aktuální nálezy. No a teďka jsem tady podařil najít celkem obstojný trst opeňky měnlivý, což je dřevokazná a hlavně jedlá a chutná houba, která roste na hlavně na tlejícím dřevě listnáčů, ale sem tam dokáže růst i třeba na smrku. A tady jsem si vytrhnul jednu plodnici, takže si ukážeme detail a něco si o ní řekneme. Tak ukážeme se tady detail klobouků, tady toho trsíku a důležitý poznávací znaky, tak tady vidíte prsten. No, prsteny někdy už vidět nejsou, ale hlavně, což je důležitý, tak vlastně tady na tření vidíte takové šupiny, což je důležitý poznávací znak, protože tady ta houba se dá splíst ještě štěpičatkou jehličnanovou, která na tření takovéhle šupiny nemá. Dále pokud si čuchnete, tak tady ta vlastně houba má celkem výraznou vůni, zatímco čepičatka má takovou nevýraznou. A jak jste viděli, tato opeňka vlastně roste v celkem bohatých trsek, nebo jak vidíte, může růst v bohatých trsek, zatímco čepičatka roste třeba i jednotlivě nebo v nějakých menších trsíkách. Ale může se stát, že jsou teda obě dvě tady ty houby na stejném pařezu. A samozřejmě, pokud by si člověk nedal pozor na poznávací znaky, tak samozřejmě může být malér na světě. Takže tady je pěkný trsík, opeňky měnlivý a jsem rád, že jsem teda zase našel něco dalšího. Paráda. No a v trávě se nám tady schovává jeden trochu pěknější hřib žlutomasý, tak se pojďme ukázat. Taky jednou, už jsme se to samozřejmě ukazovali, ale myslím si, že i takzvaná babka stojí za to si ji ukázat. No zase plesnivá, ale to k tomu patří, to k tomu prostě patří. Tak, tady vidět rozpraskaný klobouk, tady samozřejmě fialový tóny na klobouku, no a pokud se podíváme na pory nebo na rourky, tak vidíte, že tady už řádí nedohub zlatový trusí, což je houba, která hodně napadá. Tady ty babky, nebo samozřejmě hřiby, hřiba žlutomasého, laicky samozřejmě se jim říká babky. A tady vidět červený třeň, což je typický pro tady tu houbu. Samozřejmě tady ta houba je v mládí jedlá, ale samozřejmě pokud je náchylná k plísněním, nebo respektive, že jí často napadá právě tady ten nedohub, který vlastně už jedovatý, takže určitě pokud je takhle napadená, tak rozhodně by se neměla konzumovat. No a samozřejmě tady ty houby jsou často červivý, jinak jsou to velmi hojné houby, díky právě rozpraskání klobouku se jim říká babky, ale myslím si, že to je houba, která vlastně zná, nebo babka samozřejmě houba, kterou zná téměř každý. Jo, takže hřib žlutomasý s největší pravděpodobností, ale tady to snad vypadá, že to je on. Jo, takže vidíte rozpraskaný klobouk a tak dál, takže by to mělo být přímo hřib žlutomasý, ale někdy, co se týče samozřejmě to určení tady těch takzvaných babek, tak je to problematický, ale tady by to mělo být teda přímo hřib žlutomasý, velmi známá houba. No a konečně se mi taky podařilo najít i jedlou třepenitku. Tentokrát je to třepenitka maková, kterou si ukážeme v detailu a řekneme si rozdíly mezi třepenitkou svazčitou a třepenitkou makovou, jak je poznat. Tady ještě takhle rostou další. Jo, jich tady teda jenom pár, ale jsou tady. Tak ukážeme si tady detail klobouku. A důležitý poznávací znak, nebo jsou dva. V první řadě, pokud se podíváte tady, tak je vidět, že ty lupiny jsou takový jakoby šedý, jo? Že nemají žádný zelený odstín. Díky tomu se poznají a taky jste si tady možná, nebo tady vidíte, že už jsem ochutnal, že tady ta třepenitka není hořká, na rozdíl od třepenitky třeba svazčitý nebo i cihlový, nicméně tam má jinou barvu. Tady ta třepenitka roste na tlejícím dřevě, hlavně smrků a jiných samozřejmě jehličnatých stromů a je teda jedlá, jo? Z tady těch třech. A je celkem hojná, takže pokud samozřejmě ji dokážete poznat, takže samozřejmě v první řadě nehořká chuť. A tady vidíte, že vlastně ty lupeny nemají žádnou, mají takový šedý nádech a nemají vlastně žádný zelený odstíny. Takže třepenitka maková, jsem rád, že jsem konečně našel tady tu jedlou třepenitku. No a teďka spíš pro potěchu oka, tady máme další celkem pěknou houbu a je to ouško. Pravděpodobně ouško kornoutovité, které tady roste v takových skupinkách, které je asi taková nejvýznačnější. Tady už jsou trošičku za zenitem.
Ale jsou tady, vytrhnul jsem si jeden trsík, který jsou ještě takhle další. Je tady ještě takový trošičku lepší vidět ten trsík, takže si ukážeme a něco si o tady tom oušku řekneme. Tak ukážeme si tady detail, bohužel tyto ouško už je tady trošku za zenitem, což je vidět. Je to taková samozřejmě pěkná houba, okrasná. Tady to ouško kornoutovité z tady těch oušek je jedno z těch určitě nejhodnějších, jsou určitě daleko zácnější. Třeba tuším, že asi nejzácnější si myslím, že ouško horské, které je snad dokonce jakoby nezvěstné, když se párkrát našlo. Teďka ale každopádně v červeném seznamu je uvedený jako nezvěstný, to už je teda velmi vzácné ouško, ale samozřejmě jsou taky vzácní červeným seznamu, myslím citronové a určitě tam budou ještě další. Tady to je teda jedna z těch běžnějších a vidíte, že prostě to vypadá, že to je takový kornout, jakoby, jo, roste jak v jehličnatých, tak i v listnatých lesích, takže je tak spíš pro potěchu oka samozřejmě ouško kornoutovité. No a ještě tady máme jeden drobnej a jedovatý pavučinec. Vypadá to, že to je pavučinec kořicový, případně některý z okruhu, tak si ho tady ukážeme, mám tady jednu plodnici, tak si můžeme ukázat detail. Tak si tady ukážeme detail klobouku, tady možná bude trošičku vidět, že je takový trochu plstnatější. Jo, díky tomu se taky pozná, tady vidíte, že má takový skořicový lupeny. Tento pavučinec je jedovatý. A je to teda, jak jsme si řekli, pravděpodobně pavučinec kořicový, ale jak jsme si řekli, pavučinců je velká spousta a hodně případek se dají vlastně pouze rozlišit pouze mikroskopicky. Tento pavučinec roste vlastně právě hodně v jehličnatých lesích, je teda jedovatý. Vlastně i z toho okruhu ty pavučinci jsou jedovatý, takže určitě samozřejmě pavučinci obecně se nedoporučí skonzumovat a tady to teda tak nějak spíš pro informaci samozřejmě pavučinec, pravděpodobně teda samozřejmě pavučinec kořicový nebo s největší pravděpodobností. No tak to je konec tohleto videa, tak doufám, že se vám tento sestřih z roku 2021 líbil. Pokud ano, určitě budu rád, pokud dáte like, odběr a komentář. No a já se tady ještě budu podívat, jestli tady něco ještě neporoste. Pokud ano, tak to samozřejmě natočím a dám to do dalšího videa, plus ještě vlastně nějaký houby z prosince. To už ale bude pro toto video všechno, tak se mějte a i v zimě vám přeju, ať najdete hodně hub, třeba hlíbů, střičnou, případně další samozřejmě jedlý houby. Tak se mějte. Ahoj.